Vítej, no. No, nazdar. Zmrde. Čuráku. Tohle je Pavel, čurák a já ti teda ještě naliju šampaňský. Čuráci. Tohle je moje osobní lázeň. Mám tam rybičky, občas si tam k ním vlezu, protože mám lupenku. Mám 13 dioptrií, těžkou lupenku, Tourette syndrom, alergii na peří a na voříšky a v tuto chvíli ještě permanentní erekci. Mám rád starší ženy, navazuji s nimi intimní vztahy, ať už vážné nebo méně vážné. Mám rád lehké sadomaso z pozice dominantního jedince. Ne, já tě nedám tě do bolívky, mám tě rád. Pojď sem, truhlíku, neboj se, no. Aspoň z toho něco bude mít Pavel. Ten bude mít radost. Čurák. On se tam zavřel, kokot. No. Kurva! Nebo já nevím. Smrt! Tohle je hajzlu. Či to byl nápad? Kokot! Smrt! Ne. Hajzl! Čurák! Vyjebanej! Hajzl! Celý den běhám s tabletem přes rameno, kurvím se ráda, kreténe. Píchám starý ženský, máte s tím problém? Kurva! Hajzlové! Do prdele! Čuráci! Vyjebaný! Do hajzlu! Takže gerontofil. Máš s tím kurva problém? Ne?